На та троса близко громиди в обию. Vražda Jana Kuciaka a nespokojenost veřejnosti ohledně současného politického dění. Svůj nesouhlas přišli lidé vyjádřit už po čtvrté, a to na Moravské náměstí v Brně. V Česku i na Slovensku protesty v různých městech přetrvávají už měsíc. V Bratislavě, kde je hlavní základna organizátorů Za slušné Slovensko, se však protest na poslední chvíli zrušil. Naším původním cílem nebylo iba to, aby jsme sa vyjadrili Za slušné Slovensko, ale aby jsme sa vyjadrili Za slušné Slovensko a Česko. A keďže situácia v Česku sa ešte stále nezmenila, tak považovali sme sa potrebné aspoň takýmto spôsobom ešte poslednýkrát na to upozorniť. Požadavek na změnu vlády se organizátorům Za slušné Slovensko splnil. I přesto v Brně protestovalo okolo 500 lidí. Nelíbí se mi ten stav, který je v české politice i samozřejmě i ve slovenské politice. To, jak se k nám naši nejvyšší představitelé naší politiky chovají. Verím v to, že to pomůže a doufám, že ty lidé, co jsou v vládě, si uvědomí, že kolik lidí se kvůli ním postaví do ulic. Počínaje dnešní akcí protesty po 4 týdnech na nějaký čas opět utichnou. Pro Stisk TV, Krištof Zelený a Alžběta Kvitová.